Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Roblox s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape the Toy Story. Jo. A nevím, co nás čeká, trošku je tady fakt hodně hraček, až moc možná. Vendo, kam lezeš? Já jsem se pokoušel tady normálně, úplně náhodou, mně přišlo, že normálně můžu asi to přeskočit, že to je nějaká chyba, normálně jsem byl úplně na tom, ale tak nevadí, že to nefunguje už. Jo, tam to i chodit nemáš. A už zase zívá. A Maki zívá. Ježiš, Maria. Okay. Ježiš, ale kachničky. No, jednoduše, nevím, jak jsme se objevili asi v nějakým obchodě s hračkama. Asi, vypadá to tak. Nevím, jsem nikdy moc nechodila do obchodu s hračkama. Já taky moc, jsem byla malá. Pak nevím, asi nevím, jednou jsem tam možná byla, já nevím no, nevím, asi moc jsem na to zrovna nebyla, na takový to jako mít klanta hraček a tak. Chápu, ale Maki, nezapomněla jsi na něco? Nezapomněla, Vašku. Já jsem fakt vytočená. Tak to tam, tohoto vystřihnu to moje, jo? No. Já to ještě říkat nebudu, já to řeknu až díl, ne hned takhle na začátku, ty vole. A tak tam jde spíš o to, že vždycky jako nejvíc sedí na to kouká na začátku, víš? Ano, do 5 minut. No. Chápeš, že mě akorát tím vždycky hned vytočíš, když hned mě začneš ponaučovat. Já vím, že to mám říct teďka. Dobře. Už mám ani fakt schutí říct, kurva, tak si to toč sám. No. Jinak jsou tady strašně malý ještěrky, myslím si, že asi v obchodu byste asi nenašli ještěrky, který by tam jezdili a doplňovala zboží. Asi to ne, maximálně ten takový ten vozík ruční, ale ne ještěrky. Vážně se to snaží přeskočit? Já jsem do toho chtěl vlézt, jestli do toho nemůžu nastoupit. Jo, dobře. Jak to na to máme projít? Hele, nějak prostředky... Jo, zvládnul jsem to, mám vždycky, když to vyleze na... Good, tudy nemáme chodit, okej. Okay. Jinak strašně zajímavý checkpoint, nevím co... Jo, už vím, co to je, to vidím. Je ten týpek, ne? Jo, no, to asi, vytvořil? Asi možná. Do prčic, musí být ty kostky tak velký. Vlastně... Klasický lasery jsou lepší. Ty kostky jsou tady udělané jako lasery, no. Oh. Ne, že bych to řekla asi 2 sekundy před ním, ale dobrý, Venle je trošku pomalejší. tohle snad víš, ne, co je? No právě jsem chtěl říct, že nevím. Je no, Vendo. Co to je? Jak já to mám vědět? Jak to mám vědět já tím pádem? Ale ne, že tohle to je jako předělávka k laseru, jako šachovnice, ne? To jo, ale já myslím jako, že co to je za věc, to já fakt nevím. Nevím, prostě něco rozlitýho, čtvercovitýho na zemi, na které mám nějaký divný chapadla. No. Divný chapadla, takový ty krásný fialový. Jinak, kdyby se vám tohle story líbilo, tak se nechte like. Jo. Co je? A přijím, potřebujeme klíč. A tam klíčky, kašle, stará bába. Hele. Tady najít. Mám tam... Nemám, tam umřeš. No, já jsem chtěl říct, že máš jít za mnou, protože tady je ventilačka mapa. Ne, tam nechoď! No. A tam. Aha, taky umřeš. No, jak seš dement, ty vogo? A jak jsi to měl vědět? Bože, tam je taky ventilačka, jdeš jenom rovně už. Okej, okay, dobře. Jdu za váma teda. Tady asi evidentně prostě bude víc takhle východu, ale... Good. Máme to. No, východu. Tím, že vás rozemele krásná ventilačka na, nevím, na něco. No, na maso. Ne, jakože větrák, že jo. Čaklimatizace v podstatě vás jako rozsekala. Jinak většinou tyhle turbíny běží fakt hodně rychle. V jakém filmu je maj? Třeba ve Vetřelci tam jsou. Já jsem se na teďko chtěl říct, že ve Vetřelci, no. Tam jsou. Jo. Jo, tohle by se určitě v hračkářství našlo, aha, rozhodně. Není to nějaká takový, dílna? Takový dětský pilky v pohodě. Oživlý vojáčci! Lidi, kdo jste se s tímhletím hrál, asi pochybuju. Myslím si, že vaši rodiče už to neměli, ale naši rodiče to mývali. A hráli jsme si s tím. Je, speedrun.
tam je, ježišmane, ne, mě zasáhl voják, zabil civilistu. Dobře, tak ne. Teďka, dobrý, mám to speedrun, a jo, takovej, no, takovej malej, ale... Ježišmarja. Víš, proč je to speedrun? Protože za tebou najednou jede tank. Já, tak toho jsem si nevšimla, pak se zkusím otočit. Já jsem zase chcípnul, už po druhé. To nevadí. Jak jsem v tom speedrunu, tak je to já fakt jako pro mě těžký. Já hned na začátku v tom speedrunu. No já taky! Jsem takový to... Jo, teďka je to najednou citlivější, že jo, jakoby to otáčení. A najednou trochu víc doleva a už jsem byla ve vodě, super. První jízda byla nejlepší, nebo první cesta, co jsme měli. Dobře, tak ještě jeden pokus. Já už mám checkpoint. Dobrý. Dobrý, běžím vodou, to je takový úzký, za mnou už něco jede. Tady se mi teďka nepostavili skříně, což bylo fajn divný. Minule tam byly, teďka tam nebyly. A mám to, aha. Vlastně jsem umřela předtím hned na konci? Dobře, teďka se nemůžeme teda nikam dostat a musíme sebrat pucle nějaký. Jo, koukám, 9 puclíků. Jak to vypadá? Jo, takhle. No. Prostě v těch hračkách se to schovává. Jo, vidím. A hlavně, ne, že ne, jo, já jsem teda nemohl ovládat podělanou ještěrku, ale hlavně, že ty hračky můžou, co to je? No, to mi povídej. Tak ví to, celkem ty pucle se v tom jako skrývají, že nejsou moc vidět. Jo, no. Když se člověk jako pořádně nezadívá. A hele, tady je ve stromku. To mi ukázal Venda, ještě dvě. Tady mám jednu a ještě jedna mi chybí, sakra, kde jsem ji nechala. Máš toho tolik, ne. Jo, já mám teda 5 z 9 teprve. Já mám 8 z 9, ale nevidím tu poslední. Tady ve prostředku koukám, ještě je, jsou dvě. Takhle, jo, tak já budu taky 8 z 9 teďko, no, já taky nemám ještě poslední. A jo, mám jí tady. Mám to? Aha, tak tu já měl, jo, tamhle, u stromku, jo, taky to vidím. U stromku, hned máš tě ta první? Jo, to jsem neviděl. To jako první. Dobře, máme to, teďka mě snad, oni ty ještěrky najednou zmizely, okej, dobře. A jdeme fakt do divný, jak to říct, zapomenutý šachty, asi uniková cesta, když se něco děje, je. Hustý. Respektive tý lávy jsem se nedotkla. Když má prostě jít do boko. Již a jo, a ono kouká. Doprčit musí být ty věci tak daleko. Jo, no. To člověka by skákal úplně na poslední chvíli. Kurňa! Určitě jsem tam doskočila. Hej, ale to už je fakt nenormální, já tam furt nemůžu doskočit. Ty vogo, ale když my tam doskočíme, tam vidíš přímo, že jsi na tom kraji. Dobrý. Ještě jsem tam, konečně. I když se nakrají, tak prostě automaticky, neskočil z toho, jdi znova. Oh, můj bože, jo. Mám to. Co dál? Autíčka. Jo. Asi bysme jim měli vytáhnout baterky. To oživlá auta. Ne. Prostě dal si tam do nich baterky. Prostě okay, baterky, chápáme se. Jsou zase kuželky. Ne, to jsou koule z toho... Z kulečníku. Ježišmar. Jo, já furt, že z bowlingu a furt jsem se nemohl z toho zbavit. Myslím si, že ten bowling ti se chtěl furt, nebo že ti šel do držky skrz to, že to dělá ten zvuk přesně jako kuželky, když jo, to... právě. Tady máme očividně hračky pro psy. Jo. A kam se dostaneme teďka? To by se líbilo mi, jak to dělá zvuky. No, jo, to je pravda. Ježišmarja, co je tohleto? Ropa? Ne, jestli zrovna v hračkářství byste našli ropu. Ale co my víme, že jo? Právě. Těžko... Yeah. Je! Co se... Hrošice! Je! Sem. Aha, no, tak to uvidí za chvilku. Ok, teda pokud tam doskáču. No, uvidíš.
Velký ošklivý média. S divnýma sežral. Zubama. Sežral nás. Ano, naše oblíbená část. Ano, všichni zbožňujeme. Rozhodně. Dobrý, máme to. Dokonce jí i hamburgery, dokonce jí autička, dokonce jí člověka snědlo. Ne, že bychom to mohli být my, ale má to moc velkou hlavu, takže asi ne. Má v sobě nějaký kabely, nebo co to tam bylo na začátku? Jo, no vypadalo to tak. Tady máme jeho hrudní koš, nebo něco takového, páteř, nevím. Nevím, co by to mohlo být. A teďka jdeme do žaludku, ano, tady máme kosti. Šišmej, jak to, že máš žaludku, kosti? Jo, ono to skáče nahoru až. Jo, to jsou, jak se to jmenuje? To jsou ty výpary, žaludeční výpary. Ježišmarja. A tohle máme přejít jak? Jo, cvakni tady. Jaha. A ono to se snad vypaří? Jo. Ježiš. Ok. Vlastně v těle máme čudlík a vypaří se nám nějaká tekutina z těla, jo. A ano, už zase tahle ta část, jo. A rozhodně, ano, zbožňuji mý. To je nejlepší část ever. To teda. Dobrý, a máme to zvuk, za sebou. Ten zvuk tam byl, ježiš. Já to naštěstí neslyšela, takže díky bohu. No prostě, jak kdyby někdo prdnul, no. Dobře, po druhý to asi nebudu provozovat, abych to slyšela. Opět se nám teda zabarikádovaly dveře, takže očividně my utíkáme za náma, nebo respektive s náma. Tam ještě někdo, kdo vlastně dával na dveře. Já bych říct, že to bude ten kluk, ne? Za kterým tady vždycky mluvíme. Ale možný to je. Takový to, ne, vlastně nikam nepůjdete, musíte jít furt rovně. A tam vlastně jinak něco čeká. Hele, barvy. Já jsem nevěděl, že tady jsou ty jehly. Jaj. Tak to je nemilé. Už to vím, takže můžu dál. Bachy, bacha, pak tam jsou spreje, sice teďka jsem mohla projít, ale nevadí, já si hezky počkám. Dobře. Pak tady máme, ježišmarja, jak se to jmenuje, zvonkohra. Máme tady zvonkohru. Používá se to, ve školce možná moc ne, nevím, nepamatuju si, ale třeba na prvním stupni v hudební výchově. Tam se to používá, ve druhém stupni už ne, tam většinou fakt jenom zpíváte. Takže v prvním to mě vždycky bavilo, teda já nevím, mně se to, teda ten zvuk nikdy moc nelíbil, ale bylo to takový jednoduchý. Jsem tu. Ano, jdeme dál. Takový menší bubínek v podstatě, ale vydává lepší zvuky. Bubínek. Bubínek, ano. Maky a bubínek. Oho. Ne, dubínek. Dubínek. Proč je tady, jo, exit? Nevím, přišla mi strašně jako velká místnost. Ano, nedostaneme se tam. Velká místnost a nic tam vlastně nebylo. No, tady se objeví co teď. Je. Yeah. Opět medvěd. Ty zuby jsou divný. Ale jako, co se může stát ještě horšího, než že by nás zase znova snědl? Já nevím. Již má boss fight. Musíme stisknout všechny tři tlačítka. Jo, už to vidím. Problém je, že nevím, kde jsou. Jo, tamhle. Vidím. Jedno mám. Když umřeš, tak stejně tlačítka jsou zapnutý. Tak dobrý. Já mám druhý a jo, třetí. Taky. Kurňa, podělaný dobrý. Auta. Mám to, co mě zajímalo, co ty tři tlačítka způsobily tím, že jsme ho jako dostali. Jo, to, než to auto podělaný furt! Venda se už rozčiluje? Jo, protože to furt tam jenom kolem dokola jezdí to jedno podělaný auto, který mě furt zajíždí. Kurňa, už mě to fakt vytáčí. Už to máš? Jo. Jo, my se dostaneme vlastně před to hračkářství. Celkem vypadá hezky a jsme opět na parkovišti, kde je nafta všude a jsme v ulici, kde asi teoreticky možná i bydlíme. A máme tam speedrun. Ajeje. To... A nevím, kam doběhneme do jinýho Toy Story. Ne, jen to ne. Ne, teda nevím ještě. Teprve zatím stále utíkám, tady takhle oběhnem z této strany.
Ty vezmeš to sem, ty odjedeš, odjeď, ano, krása. Tudy to vezmem, ty odjedeš. Je dobrý, že se můžete zastavit. Jo, to je ono. Že jakoby furt nejedete, nebo neběžíte jedním směrem. A mám to, finish, ano. A nabízí vám to už ne tři další story, ale dokonce čtyři. A řekla bych, že jsme z toho možná nedělali ani jedno. Možná tohleto. Jo, asi nemá obě, to jsme vlastně dělali minule, ale možná tyhle ty dvě jsme nedělali. Takže možná třeba příště někdy. Vendo? Už to máš? Já ještě ne. Jak ne? Jsem tady. O, ty jsi, ne, ne, ty jsi dal skip stage. Ne, to si ty směrem neviděla. Dobrý. Ne, lidi dal skip stage, protože právě umřel a najednou se tady objevil. Ne, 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 jo, to jo. Není pravda. Ne, ne, nevěřím ti, Vašku, nemáš oběd. Já ne. Doufám, že se vám to líbilo. Venda je bez oběda, protože vím, že je podváděl, takže si tak. My se vidíme v další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.